schválně se nesnad zachytit druhou hru mezi EG a Virtus Pro. Virtus Pro vedou 1-0. Plus je tam ten Illidan Huskar. To je možná zajímavý. Mám agresivní trollinka včera s Artizem, PPDem a Fearem. Vypadá, že se bude snažit pravděpodobně babysetit Gho na midu. Což nevím, jestli je úplně správně teďka. Tím, že by měl být teoreticky spíš na tom topu a dělat tam nějaký bordel, ale tak potřebuje nutně tu svoji dvojku. Tak, sekundu, ještě musím něco nastavit. Bude trošku uhnaný, co si budeme povídat. Asi žádná. Já jsem nechtěl takhle se vrhnout do toho castění, ale whatever. Tím, že to nikdo nekaveruje, tak budu muset. Pojď ty mrtko, já si tě ne... Tím, že to nikdo nekaveruje, tak budu muset. Pojď ty mrtko, já si tě ne... Okay. Tím, že to nikdo nekaveruje, tak budu... No to budám skapala mezi tím trojka. Tam já tady si hrál. Pojď ty mrtko. Budu direct kameru, než to všechno nastavím. No, na topu, jeden bude target, přichází Tomba. Jeden, tohle tam nemá šanci přežít, Deze byl moc daleko. A neměl šanci mu tam jakkoliv pomoct, to stejný Tuskar. Celkem easy kill pro EG. Tak, výborně, tohle už tam taky jede, to je fajn. Samozřejmě vypínám Twitch alerty, nebo Twitch alerty nechám ještě zaplý, whatever, stejně nebudeme mít pravděpodobně diváky, takže to nám vůbec nevadí, takže všechno v pohodě. Not like this, kapam. Jdem se spectator chat. Tak. Illidan jde trošku teďka agresivně dopředu. Artiz je jeho target, ale to se může nepřímě otočit proti Illidanovi. Taky otočí se, sundá Tombu, zkusí odportit, ale to nebude stačit. A je tam už Ready Universe za prvé s Vákuem a za druhý ten port by mu pravděpodobně skončil ještě dřív, než měl šanci něco udělat. Mezitím Hance na FNGho. Fear si ho pravděpodobně půjde ještě dohontit, OK, nepůjde, nebude riskovat. Další dobrý kill pro trolling, agresivní trollinku na topu. Tady Lil přišel na gank, ale není tam žádná detekce na Sumaila a tohle už je docela vejsnutý čas, i když G se tam snaží ho pálit, jak jen může. DK Phobos dole má docela dost prostoru, už má ready Saurinky Tranquilly, což je pro toho Shakera takový ty dva nejdůležitější core itemy, speciálně na té offlince, plus ready kompletní Magic Wand v base. 40 lázitů. Pro něj celkem dream hra. I na úkor toho, že byl solo proti Darkseerovi, tak se má hodně dobře. Teď přichází Smoke od Virtus Pro. Lil a DK Phobos má ready Echo Slam, plus k tomu mají ten Snowball jako ten možný setup. Artizy vypadá, že bude ten target. Artizy backuje, jak jen musí, stačí, Lil ho teďka najde. Měl dávat pozor, protože tohle to už nestihnou dofollow-upovat. Měl v klidu backnout. Ještě Deadpool se tady připravuje už Fear s PPDem. G skáče agresivně dopředu. Tomba i hned fokusovaná, a Virtus Pro tam jsou v 5, ale Illidan dostává hrozně moc než od té Templar Assassinky. Měl by si dávat pozor. Tam dostane jeden dlouhý flag, ale to ještě vytrikujou sticky. To nejde do koule. DK Phobos se snaží pokryt co nejvíc to žerou. Aby prodloužil svým teammateům život, ale to nevíde. Sumail si bere
život Huskara, teď se bude chaseovat dál, FNG tohle taky nemá šanci přežít. A je to 4 za 1. Hodně dobrý trade pro EG. Podíváme na Fight Recap, tak je to nějakých 2000 goldů, 16 expů. No ale ty tam taky docela silně dominujou Virtus Pro, speciálně ten Huskar má hrozně málo, což pro Huskara není vůbec dobrý. Huskar nutně potřebuje snowballit v té early mid game. Dole to už většinou ztrácí. Speciálně oproti hrdinům jako je Giro nebo Templárka, který budou mít potom v lejtu dostatek fyzický damage a tím pádem už nemůže spolehat na svůj Berserker's Blood, svůj pasivku. Jako bylo vlastně se nekastili první hru, ale nějak jsem to nestihl klasicky, takže nerad castím otevřený série, který už je tam nějaká hra odehraná, ale opravdu jsem si myslel, že to bude dneska coverovat spíš JC. Tím, že já ho potom vystřídám, když on odpoledne bude muset někam odejít. Ten cover tam byl, anebo třeba AR Studio. Bohužel ani jedno, ani druhý se nějak tak nestalo, takže moje předpoklady jsou nulový. Čau Biggie. Když se podíváme na grafy, tak tam už nám ten lead se pomalu ukazuje silně pro EG, co se exploíče 4000 v 10. minutě, na gódy už přes 5000. Universe už za chvilku bude mít ten mekáč. Mezitím dole přišla nějaká iniciace na PPDho, který tam byl docela dost vytažený. Tam, zatímco RTC split pushuje top a Universe navíc zatímco TA farmí staky enchantů. Opět Small Gang od Virtus Pro. Snowball na midu na Universe, tam přijde pravděpodobně i Echo instantně a Universe měl být instantně vypnutý. Důležitý kill pro Virtus Pro, oddálí to Darkseerovi za prvé ten mekáč o docela minimálně minutku. A zase na druhou stranu Echo použitý se setupem koule. A ten Airshaker díky tomu, že teďka vlastně se snažil furt huntit killy, tak neměl moc šanci farmit a docela se zastavil. To je co se goldu týče. Teď konečně už zase díky tomu killu se pomalu vrací. Musím něco nastavit. Elna už nám pomalu pracuje na té armletě, ale pro něj ten start není vůbec dobrý. Ještě před nějakýma 4 minutama měl 25 lázitů. Teď konečně už se pomalu vyšpihává nahoru. Další smoke od Virtus Pro, podívám se, to už by měl být jejich poslední smoke na další 3 minuty. Nebyl odhalený, přichází tam shardy na skautění, Fear je target, nestihl ani vyhodit tombu. Instantně vypnutý. I Phobos tady bude pravděpodobně farmit s malej camp, ne, budou bortit, aby bránili mid. Prostě jsou vědomi toho, že nesmějí teďka dát EG ani jeden objektiv navíc. Kvůli tomu, aby neměli větší advantage, než v tuhle chvíli už mají. Tak pojďte bránit všechno, co můžou. G-split pushuje jak jen může, už bude mít za chvilku ty travelky udělaný spolu s tou Aquilou, to je takový ten základní build na toho Embra. Tam začíná je takový ten první klasický svůj damage item BF-ko nebo... no BF-ko. Tady rozhodně nepojde nic jinýho než BF-ko. Protože si myslím, že bude potom potřebovat ještě mantu, což v této hře pravděpodobně nebude. Tady jsme udělali EG, tam najdou někoho, nenajdou nakonec. EG objevili Tuskara a rozhodli se, že nebudou chtít, ukázání nebudeme zapínat songy, Vojto. První agresivní varda od EG. Kryva tady ukazuje enemies taky. Artízy bude ten, který si vyfarmí, protože na to padne i účko.
mohli strhnout, pokud by teďka tady komitli účko, tak by potom neměli potenciálně do nějakého tady fightu, který by se tady mohl strhnout od ty staky, takže nakonec zvolili jenom cestu toho casualního farmení. Vypadá, že nám přijde nějaká akce na midu. Zezadu je tady PPD, Arteezy a Fear. Tady daný target. Musím teď přijít teďka Grave. Grave nepřišel. Lidl se snažil pokrýt to co nejvíc, ale Lidl bude taky target. Zbytek Virtus Pro katnou losses a prostě utíkají. Obos to bude pravděpodobně se pokryt nějakou dobrou fisherou. Hezky tam zablokoval 2. Ale... ten by mohl stihnout odportit FNG, jo, je to tak. Jediný, kdo je schopný mu to zastavit, je Vyverna s Winterskurskou. Tady raketu nemáme a pravděpodobně ani mít nebudeme, takže jediný vákuum a Winterskurska jsou 2 stuny, který můžou... zatím zajte. Jediný 2 stuny, který můžou přerušovat porty. Na čím už máme ready travely. Díky Foboze dopředu, pravděpodobně z toho nic nestane. OK. Iniciace se znovu dopředu. Tady DK Foboze, hezký echo na 3. Díky si do toho trošku naběhli, ale zároveň Katarina se od Universe spolu s Volobákem na 3. To vypadá masivně pro EG. Teď se přišli o Arteezyho i o PPDho. Ale Virtus Pro ztrácí mnohem víc. OK, trošku teďka myslím tady blink od Sumaila, ale ten chase by stejně pravděpodobně nevyšel. Je tam ten defenzivní spirit, takže... Bubáku mám kravatu a košli. Krásně přece Major. Kapa. Musíme být šik. Jak se sluší a patří. Sumail nám trošku snowballí, co se networku týče oproti ostatním hrdinům. To Templarka s Uncontested stackama Enchantů. Podíváme Blink Dika, Tredy a Desolator. Všechno, co teďka v tu chvíli potřebuje. Tady Dual Smoke, PPD Sumail. Roshan je target. Nevím, jestli na to potřebovali úplně smoke, vyskautěnej Sigilem. A tohle podle mě nestíhají Virtus Pro bránit speciálně, protože nemají echo. A plus by šli do tomby, takže tam není šance. Možná Lidl se pokusí o nějaký steal Aegisu, ale to jenom skončí jeho smrtí. G dělá všechno, co může, aby split pushoval co nejvíc to jde v tuto chvíli, aby koupil co nejvíc času Virtus Pro, aby stihli dofarmit svoje klíčové itemy, specificky Díku na Shakerovi, která už pravděpodobně se ponese. Já v Kurierovi, je to tak. První důležitý pick-off. Další je Armleta na Illidanovi. Je tam může přijít Grave. Tam popuje Armletu, Sumail tam dostal dost damage, ale Sumail by neměl být ten target, který by měli fokusovat, protože tam je ten Aegis ještě ready. Sumail instantně vypíná potom. Tady je hezký echo na 2 dozadu od DK Phobos, ten ukazuje poprvé svoji díku, ale zároveň tam Tombstone, který nemůže Virtus Pro tu chvíli fightit. Pokus o odportění od FNGho nevyjde díky váku. Arteezy je ještě zrychlený, ten si tady jen vyfarmí creepy a tohle bude push té dvojky pro EG. Bad dude's top tower gonna fall over soon. Sumail 3000 goldů na účtě. Uvidíme, jakým směrem se teďka vydá, jestli to bude BKBčko nebo ještě nějaký jiný item na damage v tuhletu chvíli. Konec. EG budou respektovat line-up Virtus Pro s tím, že i když nemají echo, tak nebudou chtít pushovat dál tu T2. Je menší překvapení. Ale budou to hrát safe, budou farmit jak to jen jde, budou počkat si ještě na ten 1 až 2 itemy na každém z těch jejich hrdinů a pak teprve udeří. Jdeme se tady opět stakuje enchanty. Já v chvíli vyfarmí.
Největší strach, který mám teďka u toho Huskara, který díky té agresivní trojence od EG je naprosto v high. Ten network týče je 1000 goldů pod svým offlanerem. A Huskar je zrovna jeden z těch hrdinů, který nemají moc silný catch-up, teda comebackový catch-up v vozovkách. A nebude mít moc šanci se do téhle hry vrátit. Mám grupa pro Virtus Pro. No, tady už se blíží to BF-ko, tam jsme od toho nějakých 2000 goldů. Jen vydařený teamfight a bude to OK. DK Phobos stále nemá ještě echo, takže tam by mohl být problém. Tady se nám dva smoky minou. EG jsou tam připravený betit na Arteezyho. Ten musí dávat pozor, aby neodhalila věž. My tu spěl přešli do Radiant lesa, ale vrací se zpátky na mid. PC Huskar. Tady Tomba vepředu, to by mohl být možná opening pro Virtus Pro. Pokud jsem tady považuji teďka najít PPDho, ale hezká Winterskurska na Gho, toho Summel nestihnul sfokusovat. Koupilo mu to dost času, ten heal. Zatím Lil tady agresivně dopředu skáče se snowballem, bohužel bez žádného follow-upu. DK Phobos už se mu otočil echoslem. A teď vůbec nejsou Virtus Pro v dobrý pozici. PPD se pouze takhle zahýluje, teď tam přichází echo. A Arteezy dostává hrozně moc ale damage. Arteezy ho vypnou, to samý PPDho. To vypadá na dobrý fight pro Virtus Pro. Illidan teďka vyhazuje hrozně moc damage s tím Gravem. Fear ještě v problémech. Tradne se za FNGho. Ale výborný fight pro Virtus Pro. A vracím se k tomu, že tady byla hrozně brzo položená Tomba. Z takového úzovka zónovacího důvodu a nebyla ve fightu, což Virtus Pro hrozně moc teďka pomohlo. A ještě takový ten clutch heal tady od Dezla, který dal Jimu, spolu s tou Fisherou, Jimu dost času na to, aby stihnul odmyknout toho Spirita. Tady už za chvilku budeme u toho. Tady už za chvilku budeme na tom BF-ku, což pomůže teďka Virtus Pro a bránit ten high ground, pokud by EG chtěli pushovat. Potkal s Arteezym, ale ani, nebo teda spíš G z tohohle matchupu určitě půjde pryč a v klidu se odejde. BF bude ready za chviličku, přesně z tohohle creepa. Jde Kurir letěl dolů Lilovi s medailonem, takže... Tím Illidan už dofarmil dominátorku. Další dobrý pick-up pro něj, vidíme jak perfektně má tady Summel připravený pasti, který scoutujou veškerý farmení v lese od Virtus Pro a dávají EG teďka extra informace navíc, který potřebujou. Tu jsme nám grupovou nabil, opět budu sledovat Shakera, protože tam mám otočený echo za 20. Oba dva týmy tady teďka devardnou svoje wardy. Správně si hlídají tu vizi. Lil urnou pálí Sumailovi defraction charge. Teď je Universe. Pozicionovaný, použil vákuum. Myslím tady echo hezky na 2 na Arteezyho na Sumaila. Ale je tam položená Tomba a to není zrovna fight, do kterého by se Virtus Pro chtěli polšet. Nejden vepředu, bohužel žádný možný follow-up. G tady se snaží dávat co nejvíc damage, že může. On bude pravděpodobně jediný, který stihne utíct z tohohle fightu. Ale katastrofa pro Virtus Pro. Se tradeli za Arteezyho, ale v tuto chvíli stále ještě nejsou silnější než Tombstone, takže pokud je Tombstone dobře položený, tak ten fight většinou prohrajou. Nemají žádný způsob, jak se Tombě vyhnout. Takže což je network týče, tak ten parka nám vede o nějaký 4000 nad Embrem. Je Huskar stále na spodních pozicích, co se jeho core'u týče, což není vůbec dobrý pro něj. Ta agresivní trojlinka proti Virtus Pro hodně pomohla EG, co se té laning fáze a early game týká.
G docela výborně punishuje to, že EG nemají na něj dostatek kontrol, pokud nemají Winter's Curse. Takže on může pohodlně split pushit, jakmile tuší, kde je Winter Wyverna. Může jít až úplně do maxima, co si může dovolit. Tvůj Universe split pushoval co mohl, ale tam nebude způsob, jak mu zastavit ten port. FNG tam hezky skautil svojí ultimátkou, ale nestačilo. Tady G by mohl být v problémech. Nemá defenzivního spirita a Sumail s DDčkem na 3 hity si bere Embra. Navíc ještě tady Vic Heroes taky Virtus Pro. Další důležitý kill pro EG, který jim otevře cestu teďka pushovat T2 dole. Pravděpodobně využiju toho, že Ember Spirit má ještě stále 30 sekund na respawn. A on je jeden z těch, který jsou ten nejdůležitější, no spolu s RGGem, dva nejdůležitější na bránění. Teď hezký vákuum volá na 3. Lidan na to zakape pravděpodobně, je tam ještě urna na něm, která dotýkává. Sumail zapíná BKB, už má i malý kryty. DK Phobos hezky odblinknul z toho hitu od té Templárky, trošku overextenduje místo toho, aby fokusoval Raxy, nebo teda spíš fokusoval T3. Mě řekl objektivy. Možná trošku zbytečný dive od Sumaila, který teďka může stát EG ten push té T3, protože už se nám narodil Ember, který bude schopný docela dobře bránit. Furt je tam ready Echo, takže EG si musí dávat pozor na svůj positioning. Teď tady iniciace dopředu na Fíra. Tam není ještě tomba otočená. My tu zprvěďka zdržujou co nejvíc můžou, aby nepřišli Voraxy. Pomalem tedy padají milý baráky. A EG budou muset backovat. SK figura dopředu, Illidan pravděpodobně stačí skočit toho Artision, nebude skákat. Pokusujou tombu a oba týmy se rozejdou, vypadá to tak. Možná PPD bude ten, který na to skape. Je to tak. PPD bude jediný, který tady bude ten obětní beránek. Ale jsme se zpátky k tomu Sumailovi, který byl tady pod tou T4 a lovil tam toho Shakera i s tím Tuskarem. Kdyby fokusoval tu T3, tak by si dovolil říct, že jedny Raxy už budou dole. Namísto toho diveu. Ale stále tohle je hra pro EG. A když se podíváme na jejich vedení, co se týče grafů, tak tam už se nám to blíží nějakým o 17 000, myslím, to pomalu zkouzne potom PPD skillu. Ale to nic neznamená, a tady, co se týče network, tak to se taky blíží nějakým 17-18 tisícům. Virtus Pro pravděpodobně tenhle Roshan bude pro ně úspěšný, i když si myslím, že EG i ve 3 ho jsou schopný bránit. Přes Artizio s tombou na high groundu. A teďka speciálně, protože mají ready BKBčko haste na Templárce, která tam může dát docela potenciálně hrozně moc damage. Přijdu dopředu, Sumail je target, ale jeden bude muset být instantně Gravelay. Hezká tady volá, opět na 2, na 3 dokonce teda. Instantně vyputej Tuskar s Dezlem. Illidan padne chvilku po nich, plus Roshan pro EG. A teď nic nebrání Sumailovi začít si v pohodě hitovat Raxy, už má ready i Daedalus. Ta Templárka už teďka 5 slotted. Vypadá to, že tady ta série nám půjde do třetí rozhodující hry. Mezi EG a Virtus Pro. Já mám EG zarotovali dolů. Na spodní stranu. Range baráky padnou 100%, milý baráky pravděpodobně taky. Je to tak. A ty jde ale agresivně dopředu, zbytek jeho týmu je docela vzadu. Ale nevadí. Nic moc teďka EG nepanišuje. Illidan tady by si měl dávat velký pozor, protože ta Templárka ho docela free shotuje nebo 4 shotuje, takže Universe teďka vákuum na 2. Tam ale Echo Slam, bohužel žádný damage kvůli BKBčkům. Tohle teďka tady agresivně skáče dopředu přes blinku.
FNG tady kape, Leo se snažil co nejvíce zachránit pomocí snowballu, ale tady si dohantí Jičího. Je to GG kolnutý, Jičí si berou druhou hru v této BO3 sérii. S takým přesvědčivým výkonem. Speciálně na Sumailově Templar Assassince 11.1.14. A hlavně 4.12 Huskar docela nepotáhal, no, co si budeme povídat. Čekáme se tedy na třetí hru série. Říkám, že už nás tady 17, takže snad se nám to za chvilku ještě rozroste, co se diváků týče. No, JC Huskar těžko říct. JC Huskar byl offlinka, tohle byl safe lane carry, takže to se nedá moc srovnávat, přece jenom od safe lane carry čekáte trošku víc. Ale EG proti němu dobře postavil tu trojlinku z Undyinga, Giro a Winter Wyverny. To stačilo na to, aby toho Illidana na tom Huskarovi zvládli šatnout. Celkem podstatně. Čemu ta kravata kásníme Major přece. Musíme být klasy. Tak plánoval jsem dělat něco jiného než casting, ale z hlediska toho, že nikdo jiný necoveruje Major, ani AR Studio, ani JC, tak jsem se nějak tak jako k tomu odhodlal v úvozovkách, takže uvidíme, jestli budu schopný delivernout aspoň nějakou částečnou kvalitu. Plebs tady ocení, dobrá práce, díky. Trošku vidět. Kapáde. Čekáme, až nám začne třetí hra z této BO3 série mezi Virtus.pro a G. EG mají celkem co dokazovat, jsou obhajující šampioni The International, plus měli docela podstatnou změnu sestavy po TI, po jejich úspěšným TI, abych to jako takhle ještě zaobolil. Plus ty výsledky potom nebyly úplně přesvědčující od nich. Upřímně i já jsem čekal, že budou díky té sestavě ty dominující.
co se do té týče, že to bude ten tým 1. Ale ukazují nám, že teď možná teda trošku comebackujou, co se těch her týče, ale ty turnaje po TI nebyly úplně přesvědčivý. Uvidíme, jestli Major bude ten jejich potenciální comeback nebo ne. No čau Ado. Long time no see. Naposledy snad na distriktu. Možná mezi tím bychom mohli zapnout Vegu proti Vici, čistě jenom casuálně na spectate, než nám začne třetí hra mezi EG a Virtus.pro. Jinak jak se vede Ado, já jsem viděl, že se začal nějak streamovat, takže asi hádám dobře, což je důležitý. Jako directed kameru. Okay. Tady ta hra vypadá celkem vyrovnaně. Takže kdy budou hrát Secreti? Secreti by měli hrát zítra od 11 hodin dopoledne, co jsem koukal. A jejich první hra by měla být za prvé castěna AR Studiem, už od 11, co jsem viděl na jejich stránkách, čohanene. A takže toho zítra bude coverovat AR Studio a hrajou proti Newbie. Hrajou proti Newbie první hru, takže bude velký za 18 hodin 7 minuty 30 sekund, takže zítra v 11 dopoledne. Já nejsem pod Erines, Ado, ale teďka často jsem docela měl čestě komentovat, takže nehraju, ale jsem s nima v uvozovkách blízko v kontaktu, aspoň že sleduju jak hraju, plus tam mám dobrý přátelé, bývalý teammatey, takže sleduju docela rád. Že Directed Camera dělá svoji práci. Tohle pravděpodobně vyhrajou Vici Gaming, když na to tak koukám. Mají to Vintavenu, která dobře může kontrolovat toho Sveda nebo to SF je přes BKBčko. A ten Tiny je už hodně tlustý, co se týče hlavně pušování, a ten Ice Ice vypadá, že už to má taky hrozně moc. A ta damage toho Timbersala, teďka to, že je pure, tak není radno podceňovat do lateu. Tak to je cool, Ado, to je cool. Včera tady dokonce, když jsme castili Iron Branch mezi Erines a Unrepairs, tak tady byl i dokonce manažer Erines se na ně podívat, takže docela cool to bylo. Celkem dobře vypadá ten Tiny, co? Kápa. Just Reborn things. Já myslím, že si náhodou už nám začala
Hrajeme si Evil Geniuses a Virtus Pro, takže to je ta série, kterou budeme sledovat, když ta hra vypadá zajímavě, tak... Já jsem ji nekástil od začátku, a sakra, misklik. Se znova podíváme na to Vegu proti Vici Gaming, ale teď správně EG proti Virtus Pro. To tak už pikujou. Reserve time. Radiant team pick. OK, hra nám začíná Virtus Pro branou prvních dvou banech Shadowfienda a Darkseera, respektive za Pro Univerzu a Darkseera, který je trestal docela minulou hru, plus Shadowfienda na Raiden straně pro Sumaila, proti tomu je tam klasický ban této mety, což je Doom, plus klasický ban Broody, který vidíme na proscéně, třeba na CZ scéně to nevidíme, ale v proscéně to je vidět často, speciálně DK Phobosova Brooda je docela hodně nepříjemná proti ní hrát. A tyhle dva si Bane ani Undying si nedokážou poradit, takže rozhodně dobrý ban. Virtus Pro otvírají s Ladderem, obrovská popularita na offlince, uvidíme, myslím si, že Virtus Pro jsou jedni z těch, kteří jsou schopní ho hrát i na safe lane carry, takže tam ještě ta možnost je otevřená, mezitím EG berou svoji dvojici supportu, což je Bane a Undying. Bane nabízí skvělou kontrolu v teamfightech, co se týče Nightmareu plus Gripu. A Undying perfektně vyhrává ty early mid-game teamfighty díky tomu dobře položený tombstone, plus samozřejmě DK často pomáhá v tom, aby Undying byl ten plus target, který ho nemůže vyfokusovat. Teď tady bych čekal nějaký pick of Dezla třeba, nebo nějakého defenzivního supporta, který by mohl stopovat tuhle toho Banea. Bad dudes banning someone now. Virtus Pro nakonec berou Ačko. To silně skantruje ten potenciál toho Mac pick-offu plus toho Soulripu na tom Undyingovi. Tady se outmont. Oh yeah. Už jsem se bál, že nebudeš castit EG. Děkuji moc za další donate Akry, moc si toho vážím. Neplánoval jsem castit, ale tím, že to nikdo nekaveruje, tak budu ten, který to bude castit, takže whatever. Vidíme, jak se mi to povede. V dalších dvou banech od Virtus Pro vidíme Gyro, velice populární carry, plus Queen of Pain, silný dominátor na midu. Díky tomu EG banujou Wyvernu, která nabízí perfektní kontrolu do teamfightu přes Winterscore, speciálně do late gameu, plus silný harass na té safe lance proti tomu Undyingovi. Nejen skrz ten Arctic ale zároveň přes Cold Embrace. Plus je tady ban na Windrangerku, která ve zkušených rukou, třeba v uvozovkách výhovejch, dokáže vyhrávat hry sama o sobě. Jinak sellout mode je samozřejmě vypnutý, protože nechce, aby to vyskakovali v okna z hlediska castingu, protože by to mohlo dělat bordel ve fightu, takže sellout mode fakt není. Týče Twitch alertu. EG si berou Tuskara. To pravděpodobně bude ten offline hrdina pro Univerza. Tím, že opět uvidíme Feeda na Undyingovi a PPDho na Baneovi. Virtus Pro jsou známí tím, že docela pikují netradiční carry. Minulý, že jsme viděli Huskara, který jim teda vůbec nevyšel. Ale rozhodně je i lidem známý svým silencerem, který by tady mohl být teoreticky OK, protože by tam zabraňoval tomu follow-upu po snowbow nebo po tombstone a mohli by teoreticky během toho silenceru vyfokusovat tombu. Těžko říct. Ne, alerty jsou bohužel zakázaný Ado teďka. Ale jinak děkuji moc za follow Vanilos, Arodota a ještě jednou děkuji moc za donate Akry. Si to vážím lidi. Virtus Pro opět pikují Esheka stejně jako v minulý hře. Tentokrát v minulý hře ho hrál DK Phobos na offlince, což by teda znamenalo, že kdyby to chtěli udělat stejně, tak Slider by byl pro Illidana na carry.
Rozhodně ty možnosti mají teďka otevřený, jak říkám, ty Virtus Pro jsou jedny z mála, který Slardara furt ještě hrajou i na carry pozici, takže těžko říct, jak to bude, až to bude. 5 seconds remaining. Reserve time. Říkáme na pick-off od EG, tam pravděpodobně přijde něco pro Artiseo, nějaký carry hrdina pro něj. Co by se tady mohlo hodit? Anti-mage, OK. Něco, co by jim podpořil ten early team fight. Klinks, řekněme třeba. Jaký mohl být problém toho je, že Slardar docela Klinks se counteruje. Já mám taky AD blok lidi, to neřešte. Ty reklamy jsou občas tak otravný, že se z toho pobodali nejradši. EG pickol teda nakonec Tinyho, bez support Wispy, takže tady uvidíme pravděpodobně na 90% Tiny mid. Proč ne? A ten damage potenciál Tinyho z hlediska toho komba Avalanche to je tak velký, že dokáže vypnout v pohodě jak Ačko, tak Shakera. Virtus Pro counterujou pravděpodobně Linou na midu. Nedokážu si moc představit jinou situaci. Kdyby tam šlo něco jiného než Lina pro Gho. G hrál Linu hrozně často, když byla ještě populární v předchozím patchi. 5 seconds remaining. Reserve time. It's not free, you know. Je hrozně těžký pro EG něco zabanovat, protože s tím line-upem Virtus prostě nemůžou být jasně, jak pošlou linky, protože jak Airshaker může být víceméně na všech pozicích, už jsme často, jako už jsme ho někdy viděli i na midu, proti Tinymovi měl velký problémy, ale whatever, teď jakoby teoreticky ta potenciál tam je, to samý Lina. Virtus Pro byli i ty, kteří byli schopni hrát na dual offlince, takže i tam jakoby je možnost to poslat jinak. Ačko je víceméně jasný support a Slardar taky může být samozřejmě offlinka nebo i safe lane carry, takže těch možností Virtus s tím line-upem mají dost a EG nemůžou si být jasný co chtějí piknout. Banna Razor silnej proti Tinymu tím, že ho může ho vysávat na té lince a tím pádem vyhrát mid. Zároveň proti tomu Virtus Pro branou Templárku, takže tam evidentně si nejsou jistí, jestli ten Tiny půjde mid nebo carry. Tím pádem se radši pojistili pro to, aby zabranovali ten Templárku. Viděli jsme v minulý, že jak moc velký impact měla Sumailová Templárka tím, že byla uncontested farmu na midu, plus ještě uncontested stacky enchantů, plus stacky v lese a viděli jsme tam nějakou 15-minutovou díku s Dezolátorem a ještě Tredama, takže to bylo docela brutální v minulý, že? Ta Templárka hrozně rychle vysnowballila. 5 seconds remaining. Timber pro EG, OK. Viděli jsme ho už v sérii proti Fnaticům na midu od Sumaila. A že očekávám, že teď uvidíme něco podobného. Zajímavé. Tím pádem Artisy Tiny safe lane carry. Universe a Dying věří, že to bude ta dual offka a Bane bude solo support pro Tinyho, který může muset tapovat ty killy přes Nightmareu. Jakmile bude někdo od Virtus Pro off position. 5 seconds remaining. Weaver. Byl na safe lane Timber proti Fnatic, OK, tak moje chyba. A když neviděl tu laning fázi, tak jenom jsem předpokládal, že ho hrál Sumail na midu, ale je možný, že to tak nebylo. Jinak Illidan tady přichází pick of Weavera. Weaver je docela papírový hrdina, ale zároveň to Nature Bird na Linken, která je silná proti Baneovi. Který víceméně z toho line-upu EG je jediný, který mu ji bude schopný popnout. Spolu se Soulripem. Takže OK a Snowballem. Fajn. Dostavíme si týmy Virtus Pro Illidan Storm Rage, Weaver Carry, který jde v tuto chvíli na offlinku, Lil Support Airshaker, G Lina mid, DK Phobos offlane Slardar, FNG
support AAčko, proti tomu Universe, Offlane Tuskar, Fear, support Undying, PPD, Bane, který bude pravděpodobně supportit Arteezyho na midu, a Sumail teda bude to safe lane v úvozovkách carry. Carry Timber. OK. Tady nám vypukne pravděpodobně nějaký teamfight kolem horní runy, pokud Virtus Pro to budou chtít vědět, ale nejsem si jistý, jestli by měli. Hlavně by měli chtít být safe a jít si v klidu pro tu spodní runu. A ten DK Phobos se tady bude zdržovat jenom proto, kdyby náhodou přišel nějaký teamfight tady u té spodní runy, tak aby byl schopný snatchnout tu horní. Time to get angry with each other. Obě dvě runy jdou pro midaře obou týmů. Jinak dole uvidíme. A pravděpodobně trojlinku od Virtus Pro. Budou dodžovat toho Undyinga s tím Tuskarem, který by proti něm mohl být docela nepříjemný. Speciálně protože jak Weaver, tak AAčko i řekněme Earthshaker jsou low HPčkový hrdinové. Jakmile dostanou 2x nebo 3x DK, tak jedny Ice Shardy mu berou řekněme tak 60% HPček, takže jasný. PPD tady otravuje mid, aby zajistil Arteezymu co nejlepší farmu. Uvidíme, jestli si bude brát třeba Enfeeble na to, aby zabránil lidi v lázitování. Ještě si stále drží ten skill point. Kdyby náhodou měl šanci stapovat killy nebo dělat něco jiného. Dole jsem myslel First Blood. Chilling Tide plus Weaver evidentně si zajistili First Blood na Timberovi, který začínal s Reactive Armorem, takže evidentně Reactive Armor nestačil na to, aby stihnul přežít. Jsem teda teďka ten moc kill nečekal v této fázi, ale tak můj kameraborg stojí za to klasicky, takže whatever. Se podíváme na staky, tak zatím žádný nevytvořil, PPD taky žádný zatím nevytvořil. Ono to není úplně potřeba v této fázi, protože stejně ty midaři nejsou schopní to farmit, bez toho aniž by měli level 7, nějak efektivněji. A ty Camp Vision nemůžete staknout víc než 5krát, takže to jakoby je jedno, jestli staknete teď, anebo až potom v nějaký druhý, třetí minutě. Weaver nejsou combo, to jo, ale level 1 bez Geminate Attacku je takový, že ten Geminate Attack prokne? OK. 27 HPček. No, jakmile teďka vyfarmíte 2 creepy, tak popne salvu a na té lince už v pohodě. PPD bloknutý, to zajistí lině tu regenu zadara. Na to pod vypadá pingovačky od Universa s Fearem, ale vám se no, OK, zkusí to rozjet. Jde tomba. Tu na 2, plus sprint. Shardy bohužel nepoblokoval DK Phobos, právě naopak ho odsunuli do dobré pozice, takže DK Phobos tuhle iniciaci od této agresivní dvojlinky od EG přežije, celkem v pohodě. Když se podíváme na farmu, tak tam nám EG trošku dominují až na tu spodní linku. No i když si vlastně srovnáme takhle. Srovnáme offlinky v tuhletu chvíli. Tak Sumail se je na tom mnohem líp než Slardar. DK Phobos. Takže tam je to dobrý. Na minutu je vyrovnaný v tuhletu chvíli. A Universe trošku vede nad Illidanem. Ale že to je takový jedno. Bude muset teďka zdrhat přes Timber Chain, ale ten Illidan ho pravděpodobně bude schopný dohantit. Má tam ten double attack s tím chilling touchem. Ještě jeden hit. Illidan už ale nemá manu na další šokuči, takže jo, nevíde. PPD nemá šanci s námi do toho kudy, no to potřebuje minimálně nějaký 3 hity, což s tím supportem nemá šanci udělat. No to byl Fear hezky zónuje DK Phobos, ten opravdu nemá přístup k žádným goldům a lázitům. Když se podíváme opět na stacky, tak na Dire tady zatím nemáme žádnej. Na Radiant tady máme jeden double.
Arteezy využívá svoje spely jak nejlíp může, k tomu by farmil. Co nejvíc lází tu na té midové lince. Proti tomu Tinymu ten G s tím Airshakerem nejsou úplně příjemný, protože ten Tiny nemá žádný armor, takže ta Lina ho docela right-clickuje za velký damage. Plus k tomu má ty svoje velký damage spellnuky. Spellnuky, tak. Takže jakmile tam přijde potom jedna fissura, která setupne jednoduchý light strike array, ta Lina je schopná potom toho Tinyho uklikat speciálně od levelu 6. Jakmile potom bude mít lagunu, tak ten Tiny, jakmile se ukáže na lince a dostane longanistům, tak skape. Zatím dole. Opět jsme v problémech, díky téhle dvojlince AAčko plus Weaver. Ale Universe doportil a bez tam ten counterkill na tom Illidanovi. A Universe už má ready level 6 v 5. minutě. Což z dvojlinky je hodně dobrý. Když se podíváme, tak ani Tiny na midu. Samozřejmě musíme říct, že tam ta dvojlinka je taky spolu s PPD. A ani Tiny se nemá tak dobře, jako se má Universe tohle tu chvíli. Jdeme nalazit, tak Universe docela silně dominuje v tuhle chvíli. Lina už začíná pomalu přeformovat Tinyho, který na té lince už nemůže hrát vůbec moc agresivně, může maximálně splachovat linku přes spely, pak pokud možno rychle backovat, aby byl co nejvíc safe. Tady už nám pomalu začíná vytvářet stacky pro Linu. Tady máme ten jeden triple stačík, pomalu nahitovaný, teď Arteezy si popnul Mango, já mu popnul se spíš PPD a půjde si to vyfarmit, tomu dá level 6. Využívá, plus má ready regenu, to znamená, že to může teďka popnout a ještě znova to tam jít vyházet. Možná počká na PPD, že mu to ještě jednou postakuje. Naše teďka EG se snažili baitovat na PPDho na midu, nebo snaží se Arteezy baitovat na PPDho na midu, tomu ale moc nevychází. Protože Lina backuje, protože si vybral tady ten stack v jejím lese. Tady prohodili linky, Summel teďka v tuto chvíli na topu, aby získal nějakou farmu, mezi tím Universe si v klidu farmí na spodní lince, kde by Summel mohl mít potenciálně problémy. Takže Illidan dostává docela velký damage, ale Virtus proti teďka možná agresivně, ale prostě musí si dávat pozor, protože musí respektovat ten Valorous Punch s těma otočenýma nukama od toho Tuskara. Ten Weaver je na to docela papírový, 600 HP nestačí. Za chvíli už nám pracuje na tom mekáči. Ten je hodně nějakých v tu chvíli 900 goldů, 950 goldů. FNG tam je trošku zůstal sám, přichází tam punish od Univerza, ještě jeden right click bude stačit. EG nemizne, Fissura misnutá a Universe klidu odportí. Jsme s tím na topu. Když se ocitnout v menších problémech, ale díky tomu tý velký movement speed, kterou to Lina má, speciálně díky pasivce, bude schopený v klidu odejít. Tam ještě refillne battle, FNG. Jedna sip charge a vrátí mu ji full, takže G se může vrátit v klidu na tu horní linku a zkusit ještě něco udělat. Říkám, že je vyhozená Laguna, předpokládám do Tinyho, který tam byl nahitovaný. To je nějaký pokus o kill od Liny, který nevyšel. Ale ten DK Phobos je ten, který v tuto chvíli je ten podfarmený v této hře, jinak ty zbylý korka se docela drží. Summel už se nám trošku vyšvihnul, co těch hlazí tu týče. Na topu. Teď nějaká iniciace. Na Arteezyho. Ještě jeden right bude stačit. Ojojoj, styka. Brání killu, teď Fear tam pravděpodobně tradene, no ne pravděpodobně tradnou prostě FNG, jo. A musí si dávat pozor, protože ta Lina už má otočenou Lagunu a dává tam docela slušný damage. Poplutý Mango, ale to nebude stačit. Tomba víceméně teďka udělala svoji práci s tím, že vyzonovala Virtus Pro.
No, OK. Opět jsem to mysnul, přišla tam Fissura na Bane'a a follow-up od Liny. Stačila Slavea s Laguna Bladou na to, aby si toho Bane'a vypnuli. Tohle jsme nějakých 300 goldů od Mekáče, to bude hodně důležitý pick-off pro EG. To jim dost pomůže v tom pušování těch jedniček a brání objektivu. Arteezy, ten na tom není tak dobře, jak u Tiny jsme normálně obecně zvyklí, protože jenom 39 lázitů, tím, že byl proti té lině, proti který ten Tiny nemůže farmit na té lince, plus neměl moc šanci farmit moc taků v lese, protože tím, že tam ho podporoval Bane, tak neměl tolik rychlých levelů, to farmil. Plus nějakou iniciaci na midu, ale jenom popnutý sprint, tam není šance na kill. Dire's bottom tower is under attack. Tady se nám drží Lina s Tuskarem, tady se nám drží další dvojce, tady ten rozdíl 20 lázitů, plus supporti, že jsou nafarmení trošku víc, speciálně Lil je trošku podfarmený. Nám bere další staky, ale je tady smoke od EG. Mají ten Mekáčery, takže si dojdou pro tu T1. A tady teďka vyskoutí DK Phobos, ale tam musí si dát pozor na toho Arteezyho, protože to kombo dává hrozně moc damage v této fázi. Jde pila, Timbersaw vybere kill. Tomba položená, což je to o Arteezyho vozovka opening pro Virtus Pro. Nemůže být ufajtu na té T1. Navíc Universe odportil dolů. Pokud tohle to vyskoutěj, i když FNG bude pravděpodobně target Univerza. Pokus port, ale ten nevíde. FNG je mrtvej, ještě tam je Sumail. Ale mezi tím Arteezy na midu rozjetej, to si vybere Illidan. Fear si došel pro věž. Ale Fear má port ready, ale proti lině se stunem nemůže odportit, takže Fear půjde taky dolů. Tady 2-1 zel, rozhodně lepší pro Virtus Pro, samozřejmě bohužel přišli o věž, nestihli jít najnout, ale pro ně lepší trade. Speciálně protože opět zabili Tinyho za supporta. To vezmete každý den, ten trade. Jsem na Networth, tak vidíme, že Lina na prvním místě v tuto chvíli, nějakých 500 goldů před Tuskarem. To si pojď teďka vybírat ty staky. Universe v té hře má velice dobře na tom Tuskarovi. Už má ready Mekáč i Arcane boty. Uvidíme, proč se teďka rozhodne dál, jestli to bude Blindíka, pak Guardiany, nebo zvolí nějaký jiný víc damageující build. Jenom tý damage tolik potřebuju spíš ten sustain, protože Arteezy na tajném zaprvé má combo, který dává dost damage, plus Sumail potom bude schopný dávat dost damage, jakmile bude mít Bloodstone. A už bude držet ty teamfighty, nebo samozřejmě nebude tak rychle kapat, tak tam vyhodí dost pure damage, kterou ten Timbersaw je schopný dát. FNG ready 6 na bránění. Tady se hezky schovává v těch stromkách. Plus tady mají tuhle zajímavou observatoru, která jim dává vision tady na tu cestičku, když se podíváme na tu jejich vision. Tak tam, pardon, Radiant Vize. Tam teda nevidějí, Kappa HD, to jsem myslel, že tady to vidí aspoň tohle dál, tak nic, tak to neřešte. Anyways, T1 nám padá. A ty naportil na to bránit vrchní T1, na který pracuje už Illidan. Odporodaný Lilem. A Universe portí. Výběr timelapse, aby se dostal do lepší pozice. Lil bude ten target, který ho oni vypnou a ještě jde na jinou věž, takže... To je další dobrá rotace od Univerza, která zajistila kill a zároveň ještě deny. Deny pro enemy team. Tam bylo nějaká paniskláda s Finsgripem dolů na linu. Jakmile Lina se teďka ukáže, tak jakmile tam přijde Finsgrip, tak ta Lina je mrtvá. Nemá šanci tohle přežít. Nikdo jí tam nemá šanci pomoct, tam bude moc tý damage.
A God tady trošku off position při vypušování načapaný bez jakýkoliv další vize. A punishutej smokem. Když se podíváme v tuto chvíli na grafy, tak tady byl ten menší pro EG, který se nám tam trošku teďka zvrtnul po té akci na midu, po těch killech na midu, ale opět se nám to vrací teďka pro EG, co se expu týče, potom hlavně speciálně potom killu Goda a v networku nám pomalu se buduje lead EG. Vedený Univerzem, který zažívá výbornou hru na offline Tuskarovi. Vidíme tady pravděpodobně bude Dika, další pick-off na Tainim. PVD je klasický position 5 support, ten je rád, že má botu a Wandu. Pokud v této hře udělá ještě Glimmer Capeu nebo Blink Deaku, bude rád. Universe taky pravděpodobně pracuje na Dce, tam přijde za nějakých 200 goldů. Feed je na tom celkem taky dobře, nemusí už stavět ten mekáč, který má už Universe, takže ten už má všechno, co potřebuje, Arkány, urnu. Může jet jakýkoliv item, který bude chtít. Vždycky, kdyby chtěl být extra green, tak může jet i Agáč. Sumil nám pracuje na tom Bloodstoneu. Ten je ready za nějakých 400 goldů. Takže už jenom recept. Ten tady bude mít z tohohle Kentaura plus tady z té linky, nebo spíš z toho Kentaura to bude stačit. Mělo nějakých 70 goldů. To už mu stačí na kompletní Bloodstone. Mezitím, Virtus.pro nám tady smukujou na horní linku, kde nám farmil Artizy, ale ten se stahuje dostatečně brzo. Tohle bude pravděpodobně vejsnutý smoke. Když teďka Virtus.pro nám tady budou rotovat na tu runu, takhle zezadu. Jestli něco povede, smoke už jim ale končí. Pravděpodobně tohle to nevíde do nějaký akce. Jsou na tom s Vardem, aby si když tak položili tu T1 na midu. Tam nebudou mít žádnou vizi. Musí dávat velký pozor. To jak tohle akci budou začínat, protože nemají tam ani Lidana, který tam sice bude za nějakých 10 sekund, ale i 10 sekund může stačit na to speciálně s line-upem EG, aby to rozhodlo. Pardon, trošku mi vypadává hlas. V tuto chvíli dole je vejsnutý čas pro Virtus.pro. Stačili tady nějakou minutu ve smoku nebo minutu a půl. Zatímco EG nám tady smoku, a teda farmě a zatím nám counter smokujou. Grip otočený, Tomba ready, Artizy má díku, to samý Universe, takže teď mají všechny ty itemy, které potřebují, na které teďka šetřili. A je čas je využít. Nějaký akce. Se podíváme na vizi, kterou mají Dyrové. Tak teď tady nevidí nic, že jsou ve smoku, nevidí nic. To je chyba jenom to ET, toho Spectator modu, že teďka viděli. Ale Virtus.pro správně tuší, že tam je smoke a hezky se schovávají mezi stromkama. TPD tady bude první, na Gio skáče Artizy, je hezky ještě dožnutý, díky euru dožnutý veškerý follow-up pod Univerze, ale to nestačí. Tady si berou killy vlevo vpravo EG, ještě FNG tady skape vzadu, sice trade bude PPD, ale je tady Sentry Varda a Illidan bude ten, který je fokusovaný v tuto chvíli, papírový hrdina. A Energy Team Bite pro EG. Čau Sime. Energy Team Bite pro EG. Sumil si akorát nabil 5 Bloodstone chargeů, takže pro něj ideální timing. Když se podíváme na fight recap, tak rozdíl 2500 goldů a na 3100 expu. Sice hezky se tam schovávali Virtus.pro mezi stromkama, ale tady G byl na chvilku vidět, protože tam vykouk a hned to skočil Artizy s díkou plus follow-up Universe a ta lina, která je v tuto chvíli papírová, nemá šanci přežít. Ani když se tam hezky eula, aby přežil ten follow-up. Nejvíc, když se na to podíváme, tak EG jsou ty, kteří mají mekáč v těch teamfightech, u Virtus.pro nic takového v tuto chvíli není. Artizy tady objevil smoke od Virtus.pro, ale tam zase hezký stun. TPD to se ještě otočit, ale to by si měl rozmyslet, protože tam Virtus.pro jsou v 5. On bude možná ten, který bude konečný. A tady je ještě iniciace od Univerza přes Snowball. TPD tady vypnutý.
Zatím zbytek tady 3 korka EG vybírají, co můžou. DK Phobos stihne odportit, tam není jak mu to zrušit. A teď support za 2 supporty, opět dobrý pro EG. Tady ještě Illidan, skočený od Arteezyho, ale mysnutá Avalanche. Když Universe follow-upuje, mají tam nějakou detekci? Detekce není. A teď Illidan popne ten svůj invizu, teď blok od iShardu do punche a do liftu. Ale Illidan má ready ještě svoje účko. Tady je ta Sentrina, která tam dává vizi, kudy Illidan utíká. Ale teď by se měli EG s tím kolem rozloučit. To nemůžou dát. Yo, Green Dudes, something bad is happening. In your body. Jak G měl dobrou laning fázi, co se creepu týče, plus potom vyfarmat ty stacky, tak se mu moc nedaří teďka vybírat killy, který potřebuje s tou linou vybírat. Jakmile pick-offnul EU. Možná PPDho by si teďka mohl najít. Ten tady jde pokládat wardu pravděpodobně. No, si to rozmyslel, protože nevědí, kde je lina. On tady čeká na někoho, kdo půjde farmit nebo bránit spodní linku. Ale EG jsou celkem blízko PPDho. Kdyby PPD teďka šel zavardit a Lina ho tohleto ještě nevyskautila, protože tam není vision. Kdyby ho Lina vyskautila, takže když se tady vykoukne, tak ty EG budou schopni tu Linu v pohodě zabít potom, jakmile se pokusí zabít PPDho. Čo dojede si? Že tady vypaluje stromy Lightstrike Arrayem, aby byl víc safe. Že si je vědom toho, že tam je Universe a to je pro něj problém. Tady vůbec ještě nejsme blízko říct, tam ještě nemám ani Tranquil Red na tom Lilovi v 21. minutě. 27. To samý Ačko, ještě není ani Urna ready, ty supporti jsou v tuhle chvíli hodně podfarmený. Samozřejmě PPD, který kupuje wardy a tím pádem může být Fear ten greedy support, tak je jasný, že Fear s ním taky bude jakoby kontestovat, co se networku týče. Když se podíváme na Fear, tak tam už je ready i Vladimír, který teďka tomu Arteezymu bude dávat velký damage, protože to dává procentuálně. Plus ten lifesteal tam taky je potřebný, plus 5 armor. To je všechno, co EG teďka potřebují k tomu, aby si brali objektivy. Mají ready ještě furt mekáč. Blindíka na Sumailovi. Tady plus ještě bude mít pravděpodobně Shadowblade na Univerzovi. Uvidíme, jestli teďka EG rozhodnou dát Roshana. Asi ještě to nechtějí, i když si myslím, že moc Virtus Pro v tuto chvíli nejsou schopni to contestovat. Speciálně do Tomby na highgroundu. Ale Virtus Pro si jsou vědomí toho, že tam teďka ty EG byli u toho Roshana a oni budou ty, kteří budou chtít možná sneaknout díky tomu smoku. Nemyslím si, že by byli schopni vyhrát teamfight, takže sneak Roshana je pro ně teďka hodně důležitý. Díky ho si měl počkat na to, až mu to Ačko popne toho rošťáka. Ale EG tušej, Sumail používá účko, aby to vyskautil teď iShardy. Jeden popuje BKBčko. Celkem přešťastně, protože tam žádný follow-up nebyl, teď Arteezy tady skáče dopředu na oba dva supporty. Arteezy ho vypnou, Virtus Pro. Ale to bude asi tak všechno, tady přichází grip na Illidana. Illidan z tohoto přežije v pohodě. DK Phobos bloknutý shardama. To je teďka další target, ale G tady dělá velkou práci s tím, jak dobře klikuje. Tady ještě Illidan. Mezitím, zombíci napracují na Roshanovi, kapa HD. Ale dobrý, že Virtus Pro ztratili pouze 2 supporty za cenu korka. To jsem dokonce 2 kórek, ale Illidan se teďka vrátil do té Sentriny. Punishnutý Banem přes Sleep a přes damage od Timbersova. A EG nám teďka pokračuje na tom Roshanovi, dokonce i Arteezy se na to buybacknul, Illidan nemá buyback, takže Illidan to teďka nemůže fightit. A Blast, Fissura na 2, ale Rosh dead. Arteezy si bere Aegis, plus Tomba opět na high ground, do toho Virtus Pro nemůžou fightit. Lil by měl být v problémech teoreticky, jestli ten PPD bude follow-up, ale nemá manu na to, aby Nightmarenul, takže... Teď týmy se v klidu rozejdou farmit, Arteezy přerušil port.
Tady pokus o nějakou iniciaci na DK Phobose, ale tomu vůbec nevyšlo. Asi nějaký baitport, zároveň Summel tady agresivně skáče na FNGho. Ještě pokrytí od Univerza, který tam FNGho blokuje. Ale to nestačí. Máme tady dostal docela velkou damage od toho Illidana. Ale Ačko vypnutý na Tinyho Avalanche s Fearem. Illidan v problémech, Illidan bude vypnutý. A to je ten problém, o kterém jsem mluvil během toho pikovací fáze. Ten Weaver, který byl last pick od Virtus Pro, je hrozně papírový do toho komba od Tinyho, do toho Tuskara. Sice samozřejmě chápu, že to je Natural Linkage build, který je v úvozovkách OK proti PPDmu, ale ten Weaver je nucený k tomu, aby jel BKBčko a stejně mu to nepomáhá a nemá žádný damage item, takže not looking good pro Virtus Pro. A to, že EG si vezmou tuhletu třetí hru a vezmou i celou sérii. Yo, green dudes, something bad is happening. Tady už nám staví Shiva na Timbersawovi, ten už je docela tlustý. Arteezy pracuje na Aganimu, nebo už podle mě měl letět možná, OK, tak neletí ještě v Koridovi, takže to trošku ještě bude pomalejší. Whatever, ničemu to nevadí. Universe, ready Shadowblade. Děláme na jeho network, tak Summel se tam vyšvihnul, ale Universe se stále drží v horních pozicích. Teď tady přichází Smoke od Virtus Pro. PPD je target, přichází Fissura, PPD vypnutý. Nikdo už tady nedoportil na to, aby tam byl schopný něco ještě fightit. Takže EG si v klidu spokojí s tím, že jim skapal Bane ze Smogangu a Virtus Pro z toho nemůžou být tak nadšený, protože by rádi měli nějaký tlustší target na to, který pickofnul z toho smoku. Že nám už tady klepou na tu T3, ten Tiny je schopný tu věž rozmlátit celkem rychle. I bez toho Aganimu. Mě tam tady mezi tím skapal Courier. Moc nevím kde. Hej, EU na Tinyho. Tiny by mohl být vypnutý přes Lago na Bladeu a ještě nějaký follow-up damage. Zatím Weaver fokusuje Tombu. Hezký vyhození od Arteezyho Gho do opposition. Teďka Arteezy tam tady vyhýloval, nebo tady popnul Aegis, pardon. A v klidu se vrací do teamfightu. Je moje podcení, to, že jsem si toho nevšiml. Mezitím nám tady KPG spolu s DK Phobosem. Illidan je další target. Sleepnutej, projetej Timberchainem, DK Phobos dead. Žádný buyback na Jim ani na Weaverovi, tohle budou minimálně jedny raxy. A už se docela blížíme do toho, že hra bude GG over. Vidíme, kdy to Virtus Pro kolnou. Teď tady ještě Summel agresivně skáče. Sice hezký Ice Blast na 4. Arteezy může být v teoretických problémech, ale schovaný hezky od Univerza do koule. Který zruší veškerý damage, tím pádem Arteezy může v klidu odblinknout. Takže moc pěkný plet Univerza, kdy oba dva víceméně se dostali do své pozice. Myslím tady kafe Ačko spolu se Summelem, na tady zombíka nám zakapalo, ale veškerou damage tam dal Summel anyways. Který může agresivně skákat dopředu s tím Timbersowem. Lil fokus o echo, ale hezky schovaný opět Univerza do koule. Víceméně skoro žádný damage, Universe bude pravděpodobně target, ale ani neskape, protože Fear hezky vyhýluje prostě Saury. Tady vepředu nám opět kape DK Phobos, takže dají back na něm, Illidan jde dopředu, ale musí instantně fopnout účko, aby se vrátil do báze. A tady pravděpodobně G bude problém, si se liftnul, aby snížil damage, ale to je jenom setup pro Summailovo účko. BK na Illidanovi, to pravděpodobně vezme PPDho, to je target, s kterým EG vůbec nemají problém něj přijít. Virtus Pro bojují do posledních sil, nebo spíš do posledního žijícího hrdiny, který se jim zrovna narodí za těch 20 sekund, ale to jenom teďka feeduje line-up EG. A každou sekundou očekávám GG kolnutý.
Tady Artíci opět jumpuje dopředu spolu se Sumailem. Easy kill na Shakerovi. Blink punch, follow up, vypnutý Illidan opět. Ten má ready buyback, ale je takový, že to nic neznamená. FNG se snaží dávat veškerý damage, ale opět je skočený těma třema jejich korkama od EG a instantně vypnutý. Každý hrdina teďka z line-upu Virtus.pro není dostatečně tlustý na to, aby přežil tu iniciativu těch 3 blinků. Snowball do base, takže možná Universe potrestaný, ale ne. Stihnul odběhnout dostatečně brzo od toho stunu z linie, ale tenhle dive bude potrestaný nakonec. Díky stunu a díky minus armoru a right-clickům od liny. V úzovkách nějaký counter kill. Když se podíváme, tak i když nám ten fight rate jak ukazuje 3 mrtví od Virtus.pro a pouze Univerza od EG, tak co se týče goldu, tak je to stejný a expu taky stejný, takže to ukazuje jenom to, jak moc pozadu jsou Virtus.pro. Ještě se na Sumě v problémech, bude tam ještě pokrytí od Ačka, že Sumě asi deny, ne? Přes Bloodstone. Nechtěl asi riskovat to, že by se snažil zdržnout, nebo třeba se ještě tradenout za FNG, což podle mě v tu chvíli by teoreticky ještě mohl, měl všechno ready. A Virtus.pro na něj vyházeli taky všechno, takže to bylo takový, že možná měl ještě šanci trošku určitě dopředu dát nějaký damage a pak až si denajnout, ale neriskoval. Podíváme na network, tak tady nám dominou 4 hráči od EG, jediný kdo se tam drží je G, což byste radši měli, kdyby se tam držel Illidan s Carry Weaverem, ale a dával tam nějakou damage v těch fightech, ale on bohužel nemůže, on je hrozně papírový, přesto BKBčko 1100 HPček, samozřejmě teďka přepnut teda trady, že bude mít trošku víc, bude mít nějakých 1300 s strangeovýma tradama, ale to prostě nestačí. Nestačí na to, aby mohl dávat jakoukoliv damage, aby mohl se udržet, teď Universe tady v Invizu. Čeká, jestli tam dojde nějaký follow od jeho teammateů, aby punishnou toho Illidana. Už je tam Arteezy připravený, ale Shadowblade končí, musí iniciovat. Ještě Grip tady zadu hezky od PPDho, Illidan nestihl nic vykástit a pěkný kill od EG. Mass disconnecty, máme i pauzu, takže asi crash serveru hádám. To není příjemný. Já díky tomu se můžu věnovat všem vám, kteří jste mě followili a který jsem nestihl, protože máme vypnutý Twitch alerty. Mazinen, děkuji moc za follow, Salt Lake 00, Veruli, Čikce a Petr 261. Děkuji vám všem za follow, vážím si toho, doufám, že se tady ještě někde skladáme u nějakých dalších her nebo dalšího komentování. Lukáš Brno a Matyáš Kladno. A další follow. Krokrocan. OK. To jsem to řekl správně. Krokrocan 1. Děkuji moc za follow. Máním si toho. Tady máme všechny odpojený, uvidíme, jestli to bude znamenat, že se budeme muset založit nový lobby, anebo co se vlastně děje. Hra je pauznutá. Ale myslím si, že možná Virtus.pro jsou až v takové pozici, že kdyby se měl řešit, jestli se to má vůbec znova zakládat to lobby, tak bych klidně kolnul GG prostě z jejich strany. A už to moc neřešili, když se podíváme na XP, tak tam EG se nám blíží nějaký 22 000 hranici v XPech. 25 000 hranici v goldech, což s jejich line-upem je docela podstatný. Tady, když se podíváme, tak jejich 4 korka tam jsou v popředí. Talina sice má BKBčko, má Eulu, má dramy, ale ten veškerý damage, který tam je schopná vyhodit, nestačí na to, aby zvládli fokusovat jednou z těch trusných targetů. Tady 2300 HPček, Universe 1600 HPček, Sumail 1700 hitpointů, plus mají vysoký armory, plus mají ještě stále Guardian, který mitigují docela tu damage, plus je ještě coveruje Glamour Cape na PPD. A kdyby náhodou
tam chtěl takhle třeba Shaker potisk Echoslem, jak jsme viděli, tak všechno tam pokryje Universe do Snowballu a není tam žádný damage push, samozřejmě jsem ještě nesměl bych zapomenout zmínit Saurip od Fíra, který je další heal plus samozřejmě Tomba, do který se vždycky těžko fightí popří. Lidl už je kompletně odpojený, to znamená, že tady pravděpodobně bude jakoby úplně lívnul. Tady pravděpodobně bude znova založení lobby. Vidíte Abandoned. Tu hru pravděpodobně můžeme disconnectnout. Počkám si teda, jestli se nám založí nový lobby. No, zkusím kliknout na tohle, jestli náhodou už to není znova založený.